V letošním roce opět za finančního přispění Státního fondu životního prostředí bude město Kadaň zateplovat další budovy ve městě. Mezi tyto objekty patří hasičská zbrojnice, tam už se začíná nyní se zateplením, poté bude následovat tělocvična domu dětí a mládeže Šuplík a jako třetí bude kulturní zařízení Orfeum. Na první jmenované objekty již Kadaň dotaci dostala. O dotaci na zateplení budovy Orfea ještě není rozhodnuto. I kdybychom neuspěli s dotací, tak stejně Orfeum zateplíme, protože kromě úspor za energie zde také dojde k odhlučení tohoto kulturního stánku a tím pádem také se trochu vyhoví těm lidem, kteří bydlí okolo nebo v blízkosti Orfea a musí kolikrát trpět hlukem, který vychází při různých kulturních akcích. Celkově by zateplovací práce na Orfeu měly stát necelé 4 miliony korun. Pokud by dotace vyšla, vydalo by město ze své pokladny polovinu uvedené částky. 1. ledna 2015 se Kadaň stala prvním městem v České republice, kde byl zaměstnán takzvaný wikipedista v domě. V souvislosti s touto událostí uspořádal spolek Wikimedia, což je česká odnož organizace, která se stará o Wikipedii, ve spolupráci s městem Kadaň a kadaňským gymnáziem zajímavou akci. Dostala název Veni Vidi Wiki. Ale tak jsme tomu začali říkat samozřejmě trošičku s nadsázkou, je to v podstatě kurz editace Wikipedie. Wikipedii znají snad už dneska všichni, nemusím představovat, je to otevřená encyklopedie na internetu a většina už také ví, že je to encyklopedie, kterou editují uživatelé, kterou edituje vlastně veřejnost. Ale mnohdy je potřeba i pro tu veřejnost udělat nějakou osvětu, jak by měla editovat správně. No a protože existují různé projekty a my v Kadani jsme v podstatě, nejsme pozadu, my už jsme tady měli pár kurzů na Univerzitě třetího věku, tak jsme samozřejmě chtěli držet dál krok a kromě seniorů jsme také chtěli zapojit do editování Wikipedie studenty. Wikipedie vznikla před více než 10 lety a stává se moderním fenoménem. Je to pátá nejotvíranější stránka na světě a vlastně dnes cokoliv hledáme na internetu, tak nám vyběhne mezi prvními 2 až 3 odkazy. Protože já osobně edituji anglickou Wikipedii už nějakou dobu, tak jsem si všiml, že v zahraničí existuje takový institut Wikipedisty v domě, Wikipedian in Residence, což je tedy vlastně zaměstnaný wikipedista, který pro nějakou instituci, většinou muzeum, galerii, edituje Wikipedii a vkládá tam články. My jsme to tady v Kadani také pojali, takže vlastně budeme chtít takového wikipedistu, který by pracoval pro Kadaň a kulturní zařízení v Kadani se staly první českou institucí, která zaměstnává wikipedistu v domě. Dokonce dříve než všechna naše národní muzea a galerie, tak my máme toho prvního. Je to Jonáš Hlaváček, aktuálně studuje Gymnázium Jana Nerudy v Praze, ale z Kadaně samozřejmě zpět a bydlí tady a ten už od ledna tedy edituje Wikipedii a vkládá články o kadaňských zajímavostech. Dostal jsem docela volnost, můžou to být články o kultuře v Kadani, o památkách Kadaně, jak už památkách historických, tak přírodních. Je tam velká volnost, ale já se zaměřím především na historické památky Kadaně. A samozřejmě to má i svůj marketingový turistický potenciál, takže kdyby tam třeba žádný článek o Kadani a o kadaňských pamětihodnostech nebyl, nebo o kadaňských osobnostech, tak by o Kadani taky nikdo nemusel vědět za čas. A my chceme jít tomuto vstříc. Publikoval jsem 2 články. Ten první byl o kapli Růžencového bratrstva, nebo Růžencové kapli, která se nachází za děkanským kostelem v Kadani, povýšení svatého kříže. A článek o nyní pravoslavném, dříve katolickém a ještě dříve protestantském kostele svaté Anny, který se nachází na dnešní Rafandě v Kadani. Teď pracuji na článku o Karlu Havlíčkovi, kadaňském nebo umělci, který žil v Kadani a pracoval v Kadani.
Wikipedie stojí na jednom zvláštním principu, který spočívá v tom, že čím více lidí ten článek edituje, čím více lidí ho studuje, čím více lidí ho čte, čím více lidí tam přidává informace, tím je kvalitnější. Je to v podstatě stejný princip, jako když si vezmeme velkou nádobu, nasypeme do ní třeba, nevím, gumové medvídky a každý bude hádat, kolik tam těch medvídků je. A čím víc výsledků otázek lidí zprůměrujeme, tím víc se dostaneme k té přesné hodnotě. A takhle je to i s Wikipedií, kde v podstatě čím více lidí edituje to jedno heslo, tím víc se blíží k tomu kvalitnímu materiálu, tím víc se vytváří ta skutečná informace, která je věrohodná, důvěryhodná, používaná a díky tomu také můžeme Wikipedii všichni používat. Před lety se hodně zažilo, že Wikipedie je velmi nespolehlivý zdroj, právě protože tam může každý něco vepsat. Ale protože se to společenství těch wikipedistů opravdu rozrostlo, tak dnes ta kontrola je taková, že třeba anglická verze Wikipedie je už spolehlivější zdroj než Encyclopedia Britannica, což už prostě bylo publikováno a podloženo fakty. Takže ta česká samozřejmě, protože je to menší jazyková oblast, tak má své rezervy, ale může se i dneska říct, že po těch 10 letech, nebo více než 10 letech, je to spolehlivý zdroj a je aktualizován a hlavně kontrolován každý den mnoha wikipedisty, takže se tam jakýkoliv vandalismus hodně rychle opraví. Wikipedisté se jistě setkávají s tím, že zveřejňované články mohou být zaujaté a neobjektivní. Jak se s tímto vyrovnávají? A tohleto Wikipedie řeší pomocí pravidla nezaujatý úhel pohledu, kdy celou tu problematiku uzavírá tvrzením, že jedna skupina lidí tvrdí toto, druhá skupina lidí tvrdí něco jiného a vždy se to dokládá určitými zdroji, aby víceméně nebyly spory o tom, o co se jedná. I přesto samozřejmě existují problematická témata, i přesto existují témata, ve kterých, řekněme, někdo chce skrytě do Wikipedie si prosadit svůj názor, ale řekněme, přispěvatelé Wikipedie už jsou na toto vycvičení a dokáží to velice rychle a úspěšně odstraňovat. Existují témata, která jsou na Wikipedii bez pochyby sporná či kontroverzní. To často závisí na tom, o jakou jazykovou verzi jde. Na české verzi se často diskutuje o tématech jako je homosexualita nebo politika a v jiných jazykových verzích je samozřejmě ta politika problematičtější. Například na španělské jazykové verzi Wikipedie, která je mnohem větší, neboť tam mají asi 1 000 000 článků už v současné době, a kterou píší lidé z celého světa, buď španělský mluvící svět je poměrně velký, je rozsáhlá diskuze, jestli budou Falklandské ostrovy, nebo jestli jsou to Malvinské ostrovy, nebo jsou to nějaké jiné ostrovy a podobně se takhle diskutuje o politicích, kteří jsou v jedné zemi oblíbení a nebo v druhé zemi neoblíbení. Kurz editace Wikipedie měl za cíl vybraným absolventům nabídnout dlouhodobě placenou spolupráci na postu wikipedisty v rezidenci při kulturních zařízeních Kadaně. Samozřejmě nikomu nebráním a třeba se někdo nedozvěděl a rád by editoval Wikipedii a dokonce by se třeba rád zapojil do toho projektu nejen studenti, ale vůbec lidé z Kadaně, kdyby chtěli psát články o Kadani, tak rozhodně jednak můžou samozřejmě o své vlastní vůli, ale jednak bych doporučoval spojit se třeba s Městským muzeem v Kadani nebo s kulturními zařízeními Kadaň a propojit tu aktivitu. A to proto, že tímto způsobem se budoucí wikipedisté mohou dozvědět, jaké jsou aktuální požadavky nebo co by bylo dobré pro Kadaň na Wikipedii zveřejnit. Ve spolupráci s českým spolkem Wikimedia by se Kadaň měla také stát Wikiměstem roku 2016. Vizitky, kam se podíváš? Tak to nyní vypadá v hudebním salonku Kláštereckého zámku. Je to výstava turistické vizitky. Turistické vizitky jsou v podstatě, bych řekl, jedním ze dvou největších sběratelských turistických fenoménů, to znamená turistické vizitky a turistické známky. Takže každý, kdo jezdí po zámcích, po hradech, po republice, tak tento fenomén zná. Turistických vizitek jsou tu ke zhlédnutí 3757, a to na 40 výstavních panelech. Vizitky jsou přímo od výrobce turistického deníku z Liberce. Klášterec je tam určitě několikrát, to znamená jak zámek, tak má svoji vizitku Salaterna, teď se bude dělat nová Salaterna, protože má nový image, je tam vidět Šumburg, je Leskov, je Perštejn, z těch blízkých jsou lázně. Turistických vizitek jsou tisíce a má je vedle turistické známky nebo magnetky každý zajímavý objekt v republice. Dají se přivést z výletu na památku, vyměňovat mezi sběrateli, často se stávají lákadlem k návštěvě různých muzeí či historických budov.
Většinou je to mělo být tak, že vizitky byste si mohli zakoupit na tom místě, kam dorazíte, to znamená na Kláštereckém zámku jsou ty jmenované, co jsem říkal před chvilkou, takže můžete koupit přímo na Kláštereckém zámku v pokladně, v Klášterci se ještě dají koupit v informačním centru. Vstupné na výstavu je 20 korun a v tom máte i absolventskou vizitku. Výstava turistických vizitek na zámku v Klášterci nad Ohří potrvá přesně rok. Prohlédnout si ji tedy můžete až do 6. března roku 2016. Kinohvězda v Kadani myslí i na své náročnější diváky a proto v měsíci dubnu pro ně připravilo několik filmových lahůdek. Začínáme v úterý 7. dubna francouzským filmem Tři srdce. Tento film byl s velkým úspěchem uveden na loňském festivalu v Benátkách a jednu z hlavních rolí si zahrála stále velmi populární Catherine Deneuve. Následující úterý, tedy 14. dubna, promítne kino na přání diváků hudební drama Vypleš. Americké hudební drama. Herec J.K. Simons byl za roli šíleného šéfa kapely oceněn Oscarem. V úterý 21. dubna tu můžete vidět další francouzský film, který dostal název Samba. Po obrovském hitu Nedotknutelní přicházejí tvůrci Olivier Nakache a Eric Toledano s novým filmem, ve kterém hlavní roli opět stvárnil Omar Sy. Na závěr 28. dubna jsme připravili polský, velmi úspěšný film Město 44, který vypráví o mladých lidech, kteří žijí své životy, jako by každý den měl být jejich posledním. Píše se totiž rok 1944 a jejich příběhy se odehrávají v Němci okupované Varšavě. Režie se ujal Jan Komasa. Artový duben v kině Hvězda startuje tedy 7. a končí 28. dubna. Úterkové projekce filmů začínají vždy ve 20 hodin a vstupenka stojí 80 korun. Co je negativní? Biotronika Tomáše Pfeiffera si určitě ještě pamatujete z vysílání televize Nova. O účinnosti jeho působení se mohli přesvědčit i jeho příznivci v Klášterci. Seanci předvedl hned v úvodu svého vystoupení a potom odpovídal na četné dotazy převážně ženského publika. Součástí pořadu byla také podpisová akce pro návrat tohoto biotronika na televizní obrazovku. V předsálí bylo možno zakoupit brožury, jichž je Tomáš Pfeiffer autorem. Kulturní dům byl v neděli 26. března zcela zaplněn krásnými a vtipnými maskami. Stejně jako v předchozích létech se i letos konal dětský karneval. Jaroslav Kunc, který celé odpoledne provázel, upoutal děti písničkami, hrami a soutěžemi a také svým kouzelnickým uměním. Některé masky byly tak dokonalé, že se ani nedalo poznat, zda se pod ní skrývá chlapec či děvče. K celkové atmosféře přispěla i nezvyklá výzdoba velkého sálu. Největší oblibě se těšila dřevěná klouzačka. Ta byla pro bezpečnost dětí pod bedlivým dohledem pořadatelů. Součástí karnevalu byla i módní přehlídka, samozřejmě dětského odívání. S dobrým nápadem přišly učitelky 8. mateřské školy, když uspořádali loučení s paní Zimou poněkud netradičně ve stylu karnevalu. Místo konání totiž nebyl žádný sál ani vyzdobená třída, ale jak můžete vidět, ledová plocha zimního stadionu. Děti se mohly kromě vtipných masek předvést i svým bruslařským uměním. Nutno podotknout, že některé děti vzhledem ke svému věku bruslily víc než dobře. Za to všechno pak byly přímo pohádkově odměněny půvabnou Sněhurkou, dětmi oblíbenou paní učitelkou Novotnou.
závěru karnevalového řádění přišli na led i rodiče, aby ukázali svým ratolestem, že doba, kdy oni sami chodili bruslit, není zase tak dávná. S podobným nápadem jako učitelky 8. mateřské školy přišly i učitelky z mateřské školy v Souběžné ulici, když uspořádali karneval na bruslích. Tato školka je jako jediná ve městě se zaměřením na lední hokej a tak není divu, že hlavně páni kluci se na ledě cítili jako doma. Celé odpoledne bylo kromě předvádění masek zcela ve sportovním stylu. Nechyběly hry, různé soutěže a samozřejmě ani sladká odměna za předvedené výkony. Hokejový klub Klášterec byl pořadatelem další sportovní akce, když vyhlásil závody v rychlobruslení. Přestože závod byl pro všechny žáky základních škol, zúčastnila se jich pouze jedna dívka a 25 chlapců. Nejmladším startujícím byl Martin Farkaš, který jako šestiletý se sportovním zápalem a vůlí zvítězit dosáhl pěkného umístění. Turnaje se účastnilo celkem 7 hokejových celků, 3 ze Slovenska a 4 z Čech. Klášterecká 8. třída si tedy mohla změřit síly s předními celky žákovské hokejové ligy. Vždyť VSŽ Košice jsou mistrem Slovenska, Poprad a Žilina druzí a třetí. Z českých ligových mužstev skončili HC České Budějovice v lize na druhém místě, Liberec třetí a Chomutov čtvrtý. Hrálo se systémem každý s každým a již první zápasy naznačili, kdo bude favoritem soutěže. Klášterečtí hokejisté v přímé konfrontaci s nejlepšími českými a slovenskými celky příliš šancí na dobré umístění neměli. Přesto dokázali sehrát 2 vyrovnaná utkání, s Žilinou 5-7 a s Chomutovem 2-4. V dalších zápasech byli spíše tréninkovým sparring partnerem, a to jak s Košicemi 0-10 a s Popradem 0-13, tak i s Libercem 1-7. Tyto výsledky je v posledním utkání zařazovali na poslední místo v tabulce. Ovšem českým Budějovicím se v turnaji příliš nedařilo a tak s jedním bodem si to s našimi borci rozdali o konečnou 6. příčku. V tomto utkání se klášterští vypjali k velkému výkonu. Vůle po vítězství, bojovná hra a neuvěřitelný kolektivní výkon slavili úspěch. I když Budějovice dokázali až do poloviny třetí třetiny vždy odpovědět na vedení domácích rychlou vyrovnávací brankou, zůstala štěstěna přikloněna k domácímu týmu. V posledních vteřinách zápasu pečetil vítězství při powerplay hostí domácí Zelenka a uzavřel tak skóre zápasu na 6-4.